Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolsky vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rysují obrysy dvourychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část desátá, závěrečná. 6.4. Rýsuje se A tým a B tým vysokoškoláků. Celý projekt společnosti vzdělání byl více či méně explicitně formulován s ohledem na stratifikační vývoj v poválečné západní Evropě a ve Spojených státech. Byl nesen představou formování společnosti prosperujících středních tříd, a měl v tomto směru dále podpořit a umocnit existující trendy. Víceméně automaticky se předpokládalo, že další zpřístupnění vzdělanosti ještě více posílí zestupnou sociální mobilitu. Vize vzdělanostní společnosti kromě toho při nejmenším implicitně obsahuje předpoklad, že dokonce i v případě, pokud by sež společnost dále sociálně nehomogenizovala, nýbež naopak rozestupovala na úspěšné a neúspěšné, tedy na jakýsi A tým a B tým, bude vzdělání, zejména to vysokoškolské, v celku spolehlivou zárukou toho, že jeho držitel neklesne do B týmu. V zemích, ve kterých počty vysokoškoláků vzrostly nejvýrazněji, se však stále častěji hovoří o jiném trendu. Prohlubující se rozdíly mezi úspěšnými a neúspěšnými nemusí respektovat hranice vzdělanosti, mohou procházet napříč vzdělanými vrstvami. V této souvislosti lze hovořit o dvourychlostní společnosti vzdělání. Jak by taková společnost mohla vypadat? Absolventi škol by se v ní stále více rozestupovali do dvou skupin. Na jedné straně by to byla poměrně úzká vrstva řídících pracovníků a špičkových specialistů, která by měla ambice tvořit součást elity. Na straně druhé pak velké skupiny absolventů škol s běžnými diplomy, kteří by měli stále větší potíže udržet se ve středních vrstvách. S využitím Kolincovi koncepce společnosti osvědčení se můžeme pokusit blíže specifikovat charakter obou vzdělanostních týmů. Do A týmu úspěšných by patřili jednak ti, kdo zaujímají klíčové pozice v redistribuci bohatství vytvářeného moderní ekonomikou, jednak ti, kdo splňují všechny znaky plnohodnotých klasických profesí. Také B tým by se stával ze dvou složek. Patřili by do nich na jedné straně technici v nejširším slova smyslu, tedy vysokoškoláci, kteří v produktivním sektoru po technické stránce zajišťují produkci hmotného i nehmotného bohatství. Na straně druhé jejich kolegové, kteří v různých sektorech služeb, jako je školství, zdravotnictví, státní zpráva, sociální práce a jiné, zajišťují normální chod vysoce komplexní společnosti. Jen pro ilustraci například absolventi ekonomických oborů mohou patřit do všech čtyř kategorií. Někteří mohou působit ve funkcích, v níž se rozhodují o podmínkách distribuce bohatství. Jiní mohou být činí jako klasičtí profesionálové, například na úrovni poradců a expertů. Další se mohou v rámci firem významným způsobem podílet na tvorbě bohatství, a konečně zase jiní mohou být zaměstnáni na řadových místech účetních, kde zajišťují rutinní provoz organizace. K tomu lze dodat, že obě kategorie patřící do A týmu, tedy jak politici, tak profesionálové, jsou v přeneseném slova smyslu potomky o něch dob kdy škola měla funkci chrámu. Ti první jsou úzce spjati s fenoménem moci, který vždy vykazoval jisté znaky posvátna. Ti druzí, například právě lékaři nebo právníci, jsou z kategorií posvátného spojení ještě z dob zrodu svých profesí. Největším privilegiem, které se v té či oné míře týká všech příslušníků a týmu, je skutečnost, že jsou již tradičně dalekosáhle imunní vůči tlakům trhu práce. Ti, kdo se podílejí na moci, obsazují pozice na základě mimoekonomických kritérií, jako je stranická příslušnost, sítě vlivných konexí, nejednou i rodinné a příbuzenské vazby. Příslušníci klasických profesí dokáží regulovat počet svých členů v rámci profesních korporací mnoha již zmíněnými způsoby. Naopak členové B týmu jsou typickým produktem doby, kdy škola má funkci výtahu. Jejich postavení není obestřeno rouškou posvátného, jsou obměňováni hůře než členové A týmu a na rozdíl od jejich privilegovaných kolegů, se po nich stále více vyžaduje, aby byli konformní vůči tlakům trhu a pružně reagovali na všechny jeho výkyvy. Pokud jsou naše předpoklady správné, pak příjmová i statusová diferenciace vysokoškoláků v naší společnosti není prvem nízkého tempa modernizace, jak se domnívá Pavel Machonin v roce 2005. Jeho sociální a profesní kategorie číslo 4 a zejména číslo 6 Nízce placení vysokoškoláci v oblasti školství, zdravotnictví, státní zprávy a kultury odpovídá v celku přesně té skupině vzdělaných pracovníků služeb, kterou považujeme za trvalé jádro B týmu. Naopak jeho kategorie číslo 9 vyšší úředníci, zákonodárci, armádní špičky, řídící pracovníci a špičkoví odborníci se kryje s oběma segmenty vzdělanostního A týmu, jehož vysoké příjmy vůbec nemusí být v relaci s jejich přínosem pro výkon ekonomiky, aniž by to jejich privilegovanou pozici do budoucna jakoli ohrožovalo. Je pravda, že všichni absolventi škol jsou vybízeni k maximální flexibilitě. Ta však pro oba týmy znamená něco trochu jiného. Členům A týmu přináší znásobení už tak dobrých šancí a zvyšuje jejich odstup proti ostatním. Pro členy B týmu znamená, že mají bez váhání brát i takovou práci, ke které nepotřebují vzdělání, jehož se jim dostalo. V krajním případě jim hrozí, že se z nich stanou jací si vzdělaní sezónní dělníci po vzoru prekérních intelektuálů, kteří se vyskytují nejen ve Francii. Randall Collins předpokládal, že systém osvědčení dává každému skrze diplom poukázku na zaujetí z té pozice v rámci organizačních hierarchií. Připouštěl, že někteří držitelé sinekur mohou být odměňováni lépe a jiní hůře, všichni však mají svou pozici víceméně zaručeno před tlaky přicházejícími z prostředí ekonomiky. Od 70. let 20. století, kdy svoji koncepci formuloval, však došlo k výrazným přesunům v rámci organizace samotné ekonomiky. Pevné a hierarchicky členěné organizace přecházejí na sítě, narůstá asymetrie mezi řídícím centrem a periferními dodavateli a subdodavateli. Na postavení politiků a profesionálů se tím mění jen relativně málo. Jejich vlastnictví organizačních pozic, nabitých díky diplomu, může v řadě případů přetrvávat. Lze očekávat, že ti ostatní budou vystaveni tržním tlakům o to výrazněji, přičemž diplom je bude chránit stále méně. Právě v tom by spočíval hlavní rozdíl mezi členy A týmu a B týmu. Zdá se, že Randall Collins nepočítal s tím, že spochybnění systému osvědčení může proběhnout právě jen na půl, tedy v periferní rovině, a to právě v důsledku přechodu z pevných organizací na sítě. Předpoklady Rendla Kolince je ovšem nutno modifikovat ještě v jednom ohledu. Využijeme přitom typologia Dibeta a Martucelliho, jež byla publikována zhruba 20 let po zmíněné práci Kolinsově a zachycuje určité tendence, které americký sociolog ještě nemohl zohlednit. Francouzští badatelé se od svého amerického kolegy liší ve dvou bodech. Ve vztahu k našemu A týmu upozorňují na to, že část řídících pracovníků i část těch, kdo vykonávají klasické profese, ztrácí dosavadní privilegovanost, vys jejich kategorie číslo dvě, a jedná se zejména o ty, kdo působí v rámci drobných dodavatelských a subdodavatelských firm pracujících pro velké firmní giganty. Často pracují na část úvazku, na smlouvu na dobu určitou, někdy jen dočasně zastupují za někoho jiného. Naopak v případě našeho B týmu Dibe a Martučeli konstatují, že část techniků, vys jejich kategorie číslo 3, pobírá nadprůměrné příjmy, a protože jsou v rámci podniku vysoce kompetentní, těší se poměrně vysoké stabilitě zaměstnání, i když míra jejich autonomie bývá nízká. Naši skupinu služeb, tedy těch, kdo zajišťují rutinní provoz vysoce komplexní společnosti, řadí DIBE se svým kolegou jednak do kategorie číslo 5, Zaměstnanci veřejného sektoru s nižším příjmem, ale poměrně vysokou jistotou zaměstnání. Jednak do kategorie číslo 6, například sociální pracovníci, jejich solidní profesionalita kontrastuje s nízkou úrovní příjmu i statusu. Nyní se tedy můžeme pokusit určit, které skupiny vysokoškoláků by se mohly stát v naší zemi základem či jádrem obou vzdělanostních týmů. Použijeme přitom, podobně jako jsme to udělali v případě celé populace, jednak kritérií objektivních, která se vztahují na sociální situaci různých skupin vysokoškoláků, jednak kritérií subjektivních, která referují o tom, jak sami vysokoškoláci svoji situaci vnímají. V případě objektivního statusu budeme opět pracovat s ukazateli, jako je výše příjmu, riziko nezaměstnanosti a stupeň autonomie v práci. Výši příjmu i riziko nezaměstnanosti však tentokrát vztáhneme nikoliv k průměru celé populace ekonomicky aktivních, nejbež posoudíme je z hlediska průměrných hodnot právě této nejvyšší vzdělanostní kategorie. Zatímco průměrná doba nezaměstnanosti v celé populaci tvořila tři měsíce, v případě vysokoškoláků budeme pracovat s jejich průměrem ve výši dvou měsíců. Zatímco průměrný příjem za celou populaci činil 15 000 korun, v případě vysokoškoláků činí průměr 22 650 korun hrubého měsíčně. Kritérium pro hodnocení stupně autonomie v práci se pochopitelně nemění. Subjektivní vnímání vlastního postavení opět uchopíme pomocí známých kritérií spokojenost práci. Pocit jistoty pracovního místa a mínění o perspektivnosti vlastního oboru. Všechna je však stáhneme k průměrným hodnotám souboru vysokoškoláků. Výsledky se zde nijak výrazně nemění oproti zjišťování subjektivního vnímání, které jsme provedli u vysokoškoláků v rámci celé populace. Nadprůměrnou spokojenost v práci uvádí v rámci skupiny vysokoškoláků 79 respondentů, z hlediska průměru celé populace to bylo 80 Nadprůměrný pocit jistoty pracovního místa má 65 respondentů z řad vysokoškoláků oproti 68 v rámci celé populace. A konečně u perspektivnosti vlastního oboru má nadprůměrné mínění 47% respondentů, stejně jako tomu bylo u vysokoškoláků v rámci celé populace. Nadprůměrné skóre ve všech třech sledovaných subjektivních dimenzích má 31% respondentů, z hlediska průměru celé populace patřilo objektivně do A týmu 34% vysokoškoláků. Nejprve k riziku nezaměstnanosti. V rámci samotných vysokoškoláků činí průměrná doba nezaměstnanosti pouze dva měsíce. Pod průměrnou míru nezaměstnanosti, tedy méně než dva měsíce za celou dosavadní kariéru, vykazuje 84% našich vysokoškoláků. Pouze necelých 16% prožilo bez práce dobu delší. Z hlediska postavení v zaměstnání se ukázalo, že vysoké míry autonomie ve své práci požívá přibližně 60 našich respondentů s vysokoškolským vzděláním. A konečně v rovině příjmů považuje za práh úspěšnosti překročení průměrného příjmu vysokoškoláků, který v našem souboru činil 22 650 korun hrubého měsíčně. Tuto částku překročilo téměř 40 našich vysokoškoláků. Pokud bychom považovali, podobně jako jsme to učinili v případě celé populace, také v rámci souboru vysokoškoláků, za úspěšné pouze ty, kteří dosáhli nadprůměrných hodnot ve všech třech sledovaných ukazatelích, pak můžeme do A týmu v rámci rýsující se dvourychlostní společnosti vzdělání zařadit zhruba 31% našich vysokoškoláků. Zde snad můžeme hledat odpověď na to, proč jen zhruba jedna třetina našich vysokoškoláků se subjektivně považuje za úspěšné? I když dvě třetiny vysokoškoláků si žijí v porovnání s celkem populace podle všech tří objektivních kritérií nadprůměrně. Je tomu tak zřejmě proto, že vysokoškoláci se nepoměřují co do své životní úrovně a svých aspirací se zbytkem populace, ale právě jen s jinými vysokoškoláky. Zbývá zodpovědět otázku, jak konkrétně vypadají oba naše týmy z hlediska typologie Rendla Kolince a nakolik jejich složení odpovídá tvrzením obou francouzských sociologů. Náš výzkum potvrzuje, že také u nás probíhá segmentace trhu práce pro vysokoškolsky vzdělané lidi způsobem, který popisují zmínění sociologové. Zhruba 56% řídících pracovníků se podle všech tří objektivních kritérií zařadilo do A týmu úspěšných. V ještě větší míře se v něm vyskytují nositelé klasických profesí, kterých je v A týmu téměř 70%. Naproti tomu drtivá většina vysokoškoláků, téměř 95%, kteří v různých sektorech služeb zajišťují v celku rutinní chod společnosti, patří z hlediska své objektivní úspěšnosti do B týmu. V případě techniků je situace o něco méně jednoznačná. Většina z nich, 61%, se ocitla v B týmu, avšak téměř 39% proniklo do A týmu úspěšných. Tvoří tedy jakýsi zrcadlový obraz manažerů, jejíž distribuce mezi oběma týmy je přesně opačná. Tabulka 6.2 přehledně ukazuje typologii vysokoškoláků z hlediska umístění na trhu práce. V našich podmínkách se tedy potvrzují oba předpoklady Dibeta a Martučeliho. Na jedné straně vidíme, že část řídících pracovníků ve větší míře než profesionálové se stupuje na žebříčku úspěšnosti což patrně závisí na typu firmy či aktivity, kterou řídí. Na druhé straně část techniků se zařazuje oproti očekávání kolince na trhu práce mezi úspěšné. Jedná se patrně o odborníky, kteří jsou ve svém oboru natolik kompetentní, že přechod z pevných organizací na pružné sítě jim nečiní problémy, spíše na něm vydělávají. Získáváme tak následující složení týmů vysokoškoláků. Tabulka 6.3 ukazuje procentuální složení A týmu a B týmu. Vidíme, že zhruba třetinu týmu úspěšných tvoří řídící pracovníci a další třetinu profesionálové a v poslední třetině nalezneme dvakrát více techniků než příslušníků služeb. Naopak B tým, Těch méně úspěšných je ze dvou třetin vytvářen příslušníky služeb a techniků je v něm o něco více než řídících pracovníků. Zatímco profesionálové jsou mezi méně úspěšnými zastoupeni jen zcela okrajově. Tuto distribuci úspěšnosti a rentability různých oborů vysokoškolského studia v celku ostře vnímá i nejširší veřejnost. Ukázalo se to v odpovědi na otázku, jaké obory se podle vás vyplatí studovat v současné době. Na prvém místě se s velkým náskokem umístila informatika, téměř 60 která je zřejmě stále více vnímána jako nová a perspektivní profese, nikoli jen jako pomocný technický obor. Za ní následovaly klasické profese, tedy obory právní, necelých 43 lékařské 30 Tabulku vysoce rentabilních oborů uzavírala ekonomie s téměř 24 Pokud bychom ovšem připočetli také hlasy pro aplikované ekonomické vědy, ekonomika organizace s 12,3 a ekonomika služeb s 10,6 pak by skóre ekonomických disciplín dosáhlo dokonce 46,5 Ekonomie by se tedy umístila hned na druhém místě za informatikou. S určitým a dosti citelným odstupem je uznávána ještě rentabilnost architektury a stavebnictví 15,5 elektrotechniky 12,1 policejních oborů 10,8 a oborů farmaceutických 10,5 Žádná z ostatních možných oblastí studia už nedosáhla dvojciferného skóre. Naopak mezi zcela nerentabilní byly řazeny především dvě kategorie studijních oborů. Jednak to byly obory, které jsou tradičně spojovány s nízkým materiálním přínosem, to jest vědy o umění, historické vědy a neaplikované přírodovědné obory, jednak se jednalo o obory, které ekonomická transformace buď zcela odsunula na okraj zájmu, hornictví, hutnictví, textil a oděvnictví, a nebo z nich snížila uplatnitelnost lidí s diplomem, zemědělsko-lesní obory, zpracování dřeva, potravinářství. Ptali jsme se pouze na rentabilitu studijních oborů, proto z našeho hodnocení vypadla celá kategorie řídících pracovníků. Je možné, že její význam se alespoň částečně odrazil ve vysokém hodnocení právních věd a také věd ekonomických, tedy oborů, z nich se rekrutuje nezanedbatelná část manažerů. Příznačné je složení obou týmů z hlediska zastoupení mužů a žen. Již jsme měli příležitost konstatovat, že ženy mývají na všech stupních vzdělávání lepší výsledky než muži. Z hlediska kritérií společnosti výkonu by si tedy zasloužili lepší uplatnění také na trhu práce. Skutečnost je však výrazně jiná. Jak ukazuje následující tabulka, muži vysokoškoláci jednoznačně dominují v A týmu úspěšných – Zatímco ženy vysokoškolačky tvoří většinu osazenstva B týmu těch méně úspěšných. Podívejme se tedy na tuto tabulku pod označením 6-4 zastoupení mužů a žen podle úspěšnosti. A tým 69,1% mužů, 30,9% žen. B tým 39,7% mužů, 60,3% žen. Celkem tedy 48,7% mužů a 51,3% žen. Jak podrobněji dokumentováno v příloze číslo 11, je to dáno tím, že muži jednoznačně dominují nejen mezi úspěšnými manažery a mezi úspěšnými techniky, ale také mírně převažují mezi úspěšnými profesionály a vytvářejí dokonce i dvě třetiny z hrstky těch, kterým se podařilo proniknout do A týmu úspěšných, i když působí ve sféře služeb. Ženy pronikají ve výraznější míře do A týmu pouze skrz profese lékařů, právníků a architektů. I když také zde v počtu o něco menším než muži. Naopak, B tým méně úspěšných vysokoškoláků se rekrutuje převážně z typicky feminizovaných činností typu školství, zdravotnictví či sociální práce. Pokud porovnáme celkové zastoupení pohlaví v jednotlivých kategoriích zaměstnanců, pak zjišťujeme, že ženy jsou v B týmu poněkud výrazněji zastoupeny také mezi příslušníky technických oborů i mezi řídícími pracovníky. Pouze v oblasti vysoce profesionalizovaných činností drží krok s muži. Závěrem: vzdělanostní společnost, přání a skutečnost. Právě na případu školství a vzdělávání se v plném světle ukazuje iluzornost sociologických teorií, podle níž modernita znamená větší míru funkcionální diferencovanosti. V důsledku toho prý každý z autonomních sektorů společnosti rezonuje svým vlastním kódem a činí tak do značné míry nezávisle na kódech jiných systémů. V praxi jsme svědky něčeho zcela jiného. V sektoru školství je neustále vytýkáno právě to, že funguje svojí vlastní logikou a proto prý nereaguje dostatečně pružně na požadavky trhu práce ani na další zadání, Jež mu z vnějšku přicházejí například v podobě požadavku na další zmasovění přístupu ke vzdělání. Pouze pro ilustraci uveďme jeden z těchto četných povzdechů. Vše dnes nasvědčuje tomu, že relativní autonomie školského systému vede k tomu, že na trh práce jsou vrháni absolventi, jejichž znalosti neodpovídají nabídce trhu práce. V důsledku toho vznikají četná napětí a rozpory. Queros 1995, strana 27. Aniž bychom chtěli tento fakt jakkoliv hodnotit, pravdou je, že systému školství a vzdělávání je upírána jakákoliv autonomie. V zásadě má plnit dvojí a to poněkud rozporné zadání. Tlak sociálně politický klede důraz na potřebu širokého zmasovění vzdělání, zadání ekonomické na jeho špičkovou specializaci. Politický aspekt chápal po druhé světové válce demokratizaci školství zcela správně jako další stupeň v rozšiřování práv a svobod občanů. V souvislosti se změnami společenského klimatu, k nímž od té doby došlo, se ovšem za vzletnou rétorikou demokratizace stále zřetelněji rýsuje sociálně-ekonomický kalkul. V zásadě jde o to, že široké zmasovění vzdělání by mělo pomoci vyřešit narůstající problémy sociálního státu. Maximální možné rozšíření vzdělání má být lékem na neduhy sociálního státu, především na jeho stále rostoucí výdaje. Navíc má fungovat, jak jsme se pokusili ukázat, jako ta nejúčinnější forma pojištění občanů. Vychází se z předpokladu, že vysokoškolské vzdělání prakticky odstraňuje riziko nezaměstnanosti, zaručuje vyšší příjmy a formuje samostatnější pracovníky. Z toho by měly vyplynout úspory v podobě nižších podpor v nezaměstnanosti v podobě nižší sociální potřebnosti zaměstnanců a jejich rodin i v podobě samopláců své vlastní kvalifikace a rekvalifikace. Do úspor, po nich se volá stále hlasitěji, má být zapojen veškerý potenciál lidského zdroje. V úhozovkách lidského zdroje. Tento zdroj má přispívat co nejvýrazněji k příjmům firem i státní kasy a přitom by neměl vyžadovat pokud možno žádné výdaje. Lidský zdroj má fungovat jako nevyčerpatelný článek motoru prosperity, který nemusí být odnikud napájen. Zadání ekonomické přichází s požadavkem špičkové specializace, jen ona je schopna přispět k pronikavé modernizaci výroby, což znamená k vyšší konkurenceschopnosti a měla by znamenat také vyšší atraktivitu pro investory. Tlak na to. Aby školství znělo v kódu ekonomické výkonnosti a výnosnosti, má ovšem určité vedlejší důsledky. Převrací vztah mezi školou a studentem. Dříve škola zprostředkovala studentům vědění, tedy přístup k něčemu, co by jim zůstalo jinak utajeno. Vděčnost byla na straně studentů, bez školy by zůstali nevědomí. Nyní studenti dávají škole šanci vydělat si na další existenci tím, že jim zprostředkuje odbornost, která se jim osobně co nejvíce vyplatí. Vděčnost je na straně školy. Bez studentů by zůstala nesolventní. Po škole, která má typickou strukturu velké hierarchické organizace, se požaduje, aby formovala své studenty pro úspěch v sítích. Přitom dosáhnout úspěchu v sítích vyžaduje vlastnosti nápaditost, ochotu riskovat osobní charisma, které se výukou jen stěží dají přenést. Je to krajně nevděčná role pro učitele. Jedna z předních francouzských badatelek v oblasti sociologie školství, na jejíž výzkumy jsme se v knize často odvolávali, to komentuje slovy: Jedna věc je jistá, Jestliže by se vzdělání osvobodilo od svého monopolu na oficiální evaluaci zásluh a na to být podstatným faktorem sociální mobility, vydělalo by na tom. Tvrdá kompetice, která je přímo v centru vyučování a formování, do značné míry převrací o smysl. Je třeba najít optimální míru v jaké má vzdělání sloužit osobnostnímu rozvoji a integraci do celku na straně jedné a v jaké má zajišťovat hierarchizované kompetence a rentabilní uplatnění na trhu práce. Duru Bela, 2002, strana 235 Hlavní problém je však někde jinde. V důsledku souběhu sociálně-politického a ekonomického zadání jsou dnes v oblasti vzdělávání více než kdy jindy přítomny dva zcela odlišné prvky: demokratický a elitářský. Logika demokracie káže nezbytnost vzdělávání pro všechny nebo téměř všechny. Logika elitářství vyžaduje potřebu co nejvyšší kvality v oblasti špičkové technologie, vědy a výzkumu ve sféře špičkových služeb a podobně. Jde nyní o to, jak budou oba požadavky sladěny. Pokud by se tak mělo stát v rámci dvourychlostní společnosti vzdělání, nebyla by to dobrá zpráva. Takový trend by patrně vedl k restrukturalizaci vzdělanostních systémů. Přetrval by jenom omezený počet špičkových vysokých škol, do niž by byly soustředěni přední odborníci a které by byly nadstandardně vybaveny. Vzdělávali by se výhradně v oborech, jež slibují atraktivní a perspektivní zaměstnání. Zbytek škol by poskytoval spíše jen jakýsi vzdělanostní second hand, a to poměrně lacino a pro velké masy zájemců. Studium na nich by bylo stále více omezováno jen na bakalářský stupeň, získané diplomy by toho absolventům příliš nezaručovaly. Snahy rozdělit vzdělání na školy se špičkovou výkonností a na jakýsi vzdělanostní second hand by byly zdůvodňovány nutností udržovat světovou konkurenceschopnost země v situaci, kdy se nedostává prostředků pro veřejný sektor obecně a pro školství zvláště. Zatímco špičkové školy by garantovaly konkurenceschopnost, Úkolem škol druhé kategorie by bylo podělit co nejvíce zájemců příslušným věděním, co nejladněji. Jedním z důsledků tohoto trendu by mohl být nárůst podílu chudých vysokoškoláků mezi pracujícími chudými. Jedna ze základních otázek konstrukce vzdělanostního A týmu a B týmu pochopitelně zní: Pokud lze skutečně očekávat, že vysokoškoláci se budou výrazněji rozestupovat podle míry své úspěšnosti, bude hranice mezi nimi probíhat podle vystudovaných oborů, anebo bude vedena napříč těmito obory. Lze si představit také kombinaci obou cest, přičemž výraznou roli mohou sehrát neformální sítě známostí a kontaktů, tedy sociální kapitál nerovně distribuovaný mezi absolventy různě renomovaných škol. Úvahy o tom, kolik vysokoškoláků je u nás na cestě do týmu A a kolik jich směřuje do B týmu, nejsou nijak samoučelné. Mohli by dodat cené informace k věcné diskuzi o povaze společnosti vzdělávání. Obecná schoda v tom, že je lepší být mladý, zdravý a vzdělaný, než být starý, nemocný a bez vzdělání, by nám totiž neměla bránit v jemnějších otázkách o tom, jakou investici pro koho vlastně vzdělání představuje. Profil vzdělanostního A týmu a vzdělanostního B týmu nás rovněž může lépe orientovat v otázce, nakolik je hranice mezi více a méně úspěšnými vytvářena kvalitou různých vysokých škol, nakolik je dána povahou samotných studovaných oborů. V jaké míře souvisí s osobními předpoklady studentů různých oborů, v jaké závisí na momentálních výkyvech nabídky na trhu práce a nakolik je dána prostým faktem přetrvávající nerovnosti mezi pohlavími. Samotným studentům by pak mohlo naznačení obrysů obou vzdělanostních týmů pomoci lépe se zorientovat v existující nabídce oborů. A učinit si tak přesnější představu o tom, do čeho jdou a co je čeká, pokud se nezbaví určitých iluzí, jež tak často doprovázejí rozhodování o volbě povolání. Společnost vzdělání by měla totiž být především společností schopnou kritické sebereflexe. Hlavní důvod, proč podporovat maximální možné rozšíření vzdělání, je naprosto stejný jako byl kdysi důvod kardinála Richelieuho, proč se vzdělávání obávat. Jestliže se vzdělání dostane mnoha lidem, výsledkem bude, že lidé budou spíše schopni vyjadřovat pochybnosti, než je řešit, a budou více náchylní oponovat pravdám, než je hájit. Merle 2002, strana 13 Nyní následují tabulky, přílohy a odkazy, které jsou rozhlasovou formou nepřenositelné.